dál. 1/3. Polovina. Stříd, sloučením tam. Stříd tam mám 2. No ano, jedna reakce, to je polovina reakcí, tam nepatří. To je jedno, to nebudeme řešit. Nepíšete tam vůbec to, co s tím nesouvisí. Jak já mám vidět, že ty víš, která z těch reakcí to je? No tak protože jsem vám napsal šipku, aldehyd, oxidace, vzniká karboxylová kyselina. Nad to jsem vám napsal, že aldehyd vzniká, bla, bla, bla. Tak nestříví takový. Tam celá oxidace, bude tam ta, která odpovědí na otázku. Dobře. A už si to konečně zapamatuju. Jo, dobře, já to beru. Fakt, já už jsem strávila, budu jí za to použít. To mám šipky, vole, do Černovic. To by pochopila tady z Černovic. Já jsem říkala, že to je zbytečné. Protože například, když teda říkáš, vedlejší skupina může mít stejnou otázku a třeba to použít. Ale to je jedno. Rozumíš, ale vy furt nechápete, že tam bude jenom odpověď na to, na co se ptáme. A naučte se to. Jak já mám vědět, že tomu rozumíš? Jak máte vědět, že tomu rozumí? Když mám primární alkohol, mám šipku, oxidace a tady mám šipku, to by pochopil i můj pes. Prostě. Ale já vím, že byste to pochopili. Oxidace alkohol, to tam nemá udělat. Oxidace primární, oxidace, ale šipka bez lidí. Šipka nepatří oxidace. To je jedno, já bez tak nevyhraju, to je jedno, sama nechci zmarovat. Ale to fakt nechápeš? Já to chápu, ale jako když jsem napsal šipku, přímo aldehyd a oxidaci jako... Takže přesně konkrétně na tohle odpovím, protože sousední skupina měla vznik aldehydu. Takže jestliže ty tam nakýdáš všechny části a obýšeli od tebe soused první část, tak mám oběma dát 5. Řekni mi odpověď. Řekni mi odpověď. Mám tedy oběma dát 5, protože soused má stejnou otázku jako ty. Ne. Takže ty jsi mu napovídal, on se k tomu vydíval, oba 2 5. Já jsem s tím neseděl. My jsme spolu vůbec neseděli. Tak prosím tě, tady jiný, někdo, kdo byl ve skupině. Ten jiný byl vedle mě a ten dostal 4 až 5. Nebude o to diskutovat. Nebude, však já jsem říkal, že to je jedno. No říkáš, že jsem bez, a to není pravda. No tak to jsem neřekl. Jo, Paní profesorko má vás řekl, nedělala sebe. To stejně Nemá šanci. Ale ne, tam je to blbě napočítaný. 15 děleno 6 je 2,5, že? No a co? No a tak Chtěl jsem hrubé chyby, nehrubé chyby, karbocemis to máš tak. ale to je jedno, ne, to je jasný. To máte napočítaný určitě. No, je to jako většinou, pokud se nespletla, jak jsem za vám si spletla, že 12 jenom 2 jsou 2 až 3, tak většinou vím, proč